Takže dobré ráno, přeju vám pokoj Boží. Kdybych se vás zeptal, proč jste sem přišli? Co vás sem přitáhlo? Abyste mě viděli? To je slabé. Já věřím, že je to Pán Ježíš, který ten si nás našel. My jsme ho nehledali a on je ten, který nás přitahuje. Apoštol Pavel v listu Efeským říká, že Ježíš svrchovanou hlavou církve, která je jeho tělem, plností toho, jenž přivádí k naplnění všeho, co jest. A to je ohromující myšlenka. Ta ukazuje na to, že Kristus není celý bez církve. On je hlava a my jsme to tělo. Každý z nás je jedním z jeho údů. A společně to tvoří to tělo. A to má ten význam. Já vám řeknu jeden citát. Kristus je naplněním všech, kteří přicházejí k němu. A ty, kteří nepřišli, stále ještě postrádá. A než již stále ještě postrádá ty, kteří k němu nepřišli. A téma dnešního kázání je přitažlivé společenství. Přitažlivé společenství. Já jsem si tady vzal magnet. A to magnetické pole způsobí, že si přitáhne ten předmět. A tak kéž my jsme takovým přitažlivým společenstvím, které bude přitahovat druhé lidi. Tím magnetem je Kristus, Boží láska, o které tu už bylo řečeno. To je ten magnet. My sami asi nepřitáhneme z té tělesnosti nikého. A když chce být někdo přitažlivý, tak co pro to udělá? Ženy, když chtějí být přitažlivé pro muže, co pro to udělají? Pěkně se nastrojí, načesají, namalují, oblečou se a to je lákadlo pro muže. Protože muž se dívá očima. Má ten jeden drát, že? Tu jednu myšlenku a muž se dívá očima. Přitahuje to krásné ženy. To může přitahovat. Co my muži? Jak jsme přitažliví? Co? Co myslíte? Či jsme my muži přitažliví? Ukazujeme ty svaly, jaké máme, to, co chlubíme se, to, co umíme, to, co jsme dovedli. A tím si myslíme, že jsme pro ty druhé přitažliví. Vychloubáme se, co všechno dokážeme, co umíme. Ano, ukazujeme ty svoje dovednosti a schopnosti, které máme. Ale zapomínáme na to, že to nemáme sami ze sebe. To do nás vložil Bůh tyto věci. Ty hřivny. On to do nás zložil. To jsme si sami nevymysleli. Každý, kdo je v něčem šikovný, kdo umí malovat nebo hudebník, tak to nemá ze sebe ty schopnosti. To dává Bůh ty hřivny. A když vidíme, co lidi dovedou, tak nás to přitahuje. Když vidíte nějaký, já nevím, Československo má talent a vidíte, co ty všecko lidi dovedou, co umí. Wow, to je bomba, to je pecka. To přitahuje. Chtěl bych to umět taky, že? Tak to člověk zkouší, jestli to nedokáže nějaké pózy a nejde nám to, protože to neumíme. Ale Bůh se nedívá na tu fyzickou krásu. On se nedívá na ty naše vznešenosti. Ale Bůh má zájem o charakter člověka, o naše srdce. On miluje, když je člověk poslušný, když je tak citlivý, když dělá věci na Boží slávu. Nedívá se na ten náš fyzický půvab, ale na to naše srdíčko. Co myslíte, čím byl Pán Ježíš přitažlivý? Byl přitažlivý Pán Ježíš? No byl přitažlivý. Když to čteme, že úplně zástupy, celé davy za ním šly. A čím byl přitažlivý? Fyzickou krásou? Asi ne, protože Izajáš o něm píše, že neměl vzhled ani důstojnost. Byl v opovržení, kdy kdo se ho zřekl. Muž plný bolesti. Naše nemoci nesl. A i v dnešní době, ve které žijeme, kdy kdo si ho zřekl, lidé k němu nepřistupují. Ale v jeho době byl jak magnet. Lidi k němu přicházeli. Co to způsobovalo, že k němu přicházeli? Co na něm viděli, když to nebyl fyzický vzhled? Byla to Boží láska. Ta lidi přitahovala. Když měli problémy a starosti, on se za ně modlil a lidi byli uzdravováni. To jich přitahovalo.
A my chceme mít charakter, jako měl Ježíš. My chceme být přitažliví pro lidi. Chceme mít tu lásku jedni k druhým, o které už tu byla řeč. Podívejme se tedy do Božího slova, čemu nás vybízí Pavel v listu Efeským. Efeským, 4. kapitola, od 1. verše. Proto vás já, vězeň, kvůli Pánu prosím, abyste tomu povolání, kterého se vám dostalo, dělali čest svým životem, vždy skromní, tiší a trpělivý. Snášejte se navzájem v lásce a usilovně hleďte zachovat jednotu ducha, spojení s svazkem pokoje, jedno tělo a jeden duch. K jedné naději jste byli povoláni, jeden je Pán, jedna je víra, jeden je křest, jeden Bůh a Otec všech, který je nade všemi, skrze všechny působí a je ve všech. Církve v minulosti udělali spoustu chyb. Ve jménu Boha dělali výpravy, vraždili lidi, znásilňovali, krádli, obohacovali se a lidé mají špatný pohled na církve. To způsobovalo, že lidé mají špatný pohled na církve. I dneska vidíme, co se mnohdy v mnohých církvích děje. Já to nechci komentovat, nechci žádnou církev, na žádnou církev poukazovat. Ale církve mají často viditelné bariéry, proč lidé nepřichází, které jim brání přijít. Mají své tradice, mají určité způsoby, jak se chovají. Mají své způsoby oblékání, že? A možná mají očekávání od těch, kteří k ním přichází, kteří navštíví ty sbory. Tradice může mít dobrá, máme i my tady máme nějaké tradice, třeba to požehnání, může být dobrá, ale nemusí. Pokud si lidé všimnou, když přichází, že máme špatné tradice, děláme špatné věci, nebo věci, které se jim nelíbí, nebudou přicházet. Mně se jednou stalo, já jsem byl mladý kluk, a já jsem šel do jedné církve, nebudu jmenovat, a tam jsem si sedl. Přišla paní a víte, co udělala? Vypadni, to je moje místo. Já jsem měl obrovské zranění ve svém srdci. Já bych ho nejradši uškrtil na té místě, tu paní. Ale to způsobovalo zranění v mém srdci. Ale to se může stát i sem. Přijde někdo a sedne si a vy mu řeknete, no počkej, toto je moje místo. Jak moje místo? My nemáme přece zaplacené žádné místo. My bychom měli dávat přednost lidem, kteří přichází. A řeknu, a když ho vidíme stát, řeknu, pojďte si sednout. A měli bychom k ním nějak přistupovat s láskou. A Pán Ježíš mluví, že budou přicházet mnozí, přijde někdo bohatý a hned si ho všímáme, hned někdo ho obskakujeme a přijde někdo v ošumtělých šatech. Ty, počkej, ty tady nemáš co dělat. A to je velká chyba. Nedělejme takové věci. Ale všímejme si lidí. Včera jsme se zrovna s Kajou bavili o takovém případě, že přišla paní do sboru, která kdysi patřila Bohu a znovu hledala tu cestu a měla jenom jedny nějaké šaty, které si dala na sebe a zrovna nějaký člověk, který ani nepatřil do toho sboru, napomenul, v takových šatách sem chodíš. Ale díky Pánu Bohu, že tam byli lidé, kteří si té ženy všimli, kteří viděli, že ten člověk s ním mluvil a přistoupili k ní. A toto uzavírá cestu mnohým lidem, aby nepřicházeli do sboru. A proto je zapotřebí navazovat dobré vztahy s lidmi a mít dobré vztahy. Tím, že někdo přijde a my si ho nebudeme všímat, neprojevíme zájem, tak on se nebude chodit. On řekne, tak to není ono, budu hledat něco jiného. A lidé hledají. Co hledají lidé? Společenství, hledají něco, co by jich přitáhlo, že si jich někdo všimne, že budou moct říct svoje problémy a starosti. To je na nás, aby jsme si všímali. V Janově evangelium 13.35 Ježíš řekl, podle toho všichni poznají, že jste moji učedníci. Budete-li mít lásku jedni k druhým a péči jeden o druhého. To je to, co lidi přitáhne. Když budeme mít péči a lásku jeden druhým, když to na nás uvidí. Apoštol Pavel to zde potvrzuje velmi prakticky a vybízí nás k tomuto povolání, aby jsme tomu povolání, kterého se vám dostalo, dělali čest svým životem, vždy skromní, tiší a trpělivý. Snášejte se v lásce navzájem.
A Pavel zde uvádí tři takové kvality, které mají věřící pomoci v chození s Bohem i s lidmi. První z nich je skromnost. Nebo taky v některých překladech je to pokora. V řeckém a římském světě bylo na skromnost a takovou pokoru pohlíženo jako na slabost. A ty slabí a ty pokorní byli otroci. Otroci. A pro nich to byla slabina, pro ty Římany. A Pavel uvádí jako první tuto cnost, právě pokoru. Je to první, kterou uvádí. Pavel ale prohlásil, že svatí mají být zcela skromní ve svém každodenním chození. A skromnost je opakem pýchy. Skromnost je opakem takového vychloubání a takového velikářství. On, Pavel, píše tyto slova v kontextu v jednotě, s jednotou a klade na ní velký důraz. Skromnost či pokora podporuje jednotu. Pýcha, okázalost, naopak rozdělení. Protože když člověk se pyšní, vychloubá, tak to jenom rozděluje, odděluje to lidi. Když si myslíme, že jsme něco víc než druzí. Ne, máme být jedno v Kristu. Za druhé, věřící mají být tiší. Jak Petr tady už říkal, když vedl. Tichost, krotkost nebo mírnost je ovocem Božího ducha. Opakem je hrubost, bezudnost. To znamená, že křesťan, to neznamená, že křesťan nemůže mít emoce. Máme emoce, i Pán Ježíš měl své emoce. Když viděl, co se děje v chrámu, co udělal, upletl si bič a vyhnal všechny ty, kteří tam dělali špatné věci. Říkal, co děláte z chrámu mého otce? Vyhnal jich odtud. Trpělivost, to je duch, který se nikdy nevzdává, který vydrží až do konce. A Pán Ježíš to svým životem ukazoval. A je nám příkladem v trpělivosti, v protivenství. Je to postoj takového dobrovolného sebeomezení, který se neodplácí zlo za zlo. Dokážeme my čekat, dokážeme být trpěliví, mít trpělivost s druhými, kteří mnohdy jednají také hloupě a nemoudře jako my? Mnohdy jednáme nemoudře a to si potřebujeme přiznat. Snášíme se opravdu trpělivosti, vlast, pokoře jedni druhých. A někdy je to opravdu utrpení snášet někoho, kdo je protivný, nepříjemný, kdo to kazí a deptá nás. Není to jednoduché a mnozí to zakoušíte ve svých životech. Jsme rozdílní a je to těžké mnohdy to unést. Ale máme se to učit s láskou jedni k druhým. Máme milovat bližního jako sebe samého. Pán Ježíš šel dál, říká, milujte své nepřátele. Když to je tak těžké milovat nepřátele. Ono je to někdy těžké milovat přátele. Natož tak nepřátele. Když vidíme naše chyby, které máme, a když máme je a projevují se ty naše chyby, tak máme tendence snižovat jeden druhého, ukazovat na to. Ale Boží slovo říká pokryče. Prvním vyndej ten trám, a potom můžeš tahat ty třísky z oku druhého. Abychom tomu měli snášet, potřebujeme se nechat proměňovat Božím duchem. To je náš charakter. To naše já, pokořido. Aby to nevystupovalo, ale aby jsme opravdu měli ten Boží charakter. Potřebujeme volat a modlit se, Pane, pomož mi. Já na to nemám. A opravdu na to nikdo z nás nemá. A kdo si myslí, že na to má, je na velkém omylu. A lidi to poznají, s jakým přístupem k ním přistupujeme. Oni to vidí, když přijdou, jak se k ním budeme chovat a jestli jim pomáháme, nebo ne, nebo navzájem, jak se k sobě chováme. Lidi si nás všímají. Ani to nevíte. Jestli jste v práci, doma, nebo na ulici, lidi vás pozorují. Všechny, i mě, všechny nás pozorují. A když uděláte něco špatně, hned vám to plesknou. Jak to ty jako křesťan můžeš říct takovou věc? Hned je zajímavé, že vidí, že? Že to vědí. Musíme si dávat pozor na to, jak se chováme.
My potřebujeme naslouchat, věnovat se lidem, nebombardovat jich hned tím křesťanským žargonem, který jsme naučeni. Takové předuchovnělé věci, ale potřebujeme opravdu s láskou k ním přistupovat. Chovat se k ním s láskou. To jich bude přitahovat. Stačí se ale rozhlédnout a všímat si lidí. Každý z nás má nějaký okruh lidí kolem sebe. Jestli je to doma, přátelé, v práci. A my máme dobré praktické cvičení, těch 30-60-90. Vytvořili jste si nějaký seznam? Máte ten seznam? Pokud ne, napište si lidi kolem sebe. Utvořte takový seznam a modlete se za ně pravidelně. Zvete je domů, sem, na skupinky. A Bůh bude jednat, Bůh si vás bude používat. Když Pán Ježíš změnil můj život, to bylo takové z začátku nádherné, krásné. Byl jsem obklopen křesťany, já jsem pendloval mezi prací, domem a modlitebnou. Já jsem nikam jinam nechodil. To trvalo 8 let. Já jsem byl v takovém až kdyby vakuovém prostředí, tak uzavřený. Ale naraz jsem si uvědomil, že jsou jak mnich. Že jsem se uzavřel jak kdyby do takového klášteru. A ta myšlenka, tehdy ty mniši měli dobrou myšlenku, uzavřít se před světem. Jenomže oni se uzavřeli i před lidmi. Boží slovo nás vybízí k jiné věci. Máme se odstranit od světa, oddělit, ale tím od hříchu, ne od lidí. A já jsem změnil zaměstnání a naraz jsem byl jak v Jiříkově vidění. Byl jsem obklopen lidmi, kteří byli hrubí, uráželi mě, provokovali mě. A tak teď mě Bůh začal učit. Tak teď, co z 8 let čerpal, uč se to teď v praxi používat. A to nebylo jednoduché. To byl každodenní zápas, stálo mě to v slzy. Úsilí a musel jsem procházet různé věci. Ale stálo to za to, jsem za to rád, že jsem tím mohl procházet a procházím s tím stále. A lidé, kteří přichází, měli by vidět ten rozdíl mezi nimi a námi. Měli by to na nás pozorovat. Jestliže jdeme do práce a nevidí na nás žádný rozdíl, jsme stejně hrubí, děláme stejné věci, sprostě mluvíme, urážíme jeden druhému, pomlouváme mu, tak co uvidí? Nic. Ale my se musíme začat chovat jinak. Na nás by to měli vidět. A to jich bude přitahovat a budou se ptát, jak to, že? Jak to, že ty jsi jiný? Ty, proč nemluvíš sprostě? Proč nepomlouváš, nenadáváš? Oni se budou ptát, když to na nás uvidí, když my budeme jednat jinak. Ale nedocílíme to z vlastních cíl, v žádném případě. Já jsem se kolikrát snažil ve svém životě, ještě než jsem uvěřil, a to nefungovalo, to prostě nešlo. Já jsem chtěl přestat mluvit sprostě, nebo já nevím co. To nešlo, to prostě nešlo. Až Pán Ježíš to mohl udělat, on to změnil v mém životě. Dosáhneme to tehdy, když se necháme proměňovat. Když naše srdce bude proměněné, když Duch Svatý bude mocně jednat a necháme se. A my můžeme společně pod vedením Ducha Svatého účinně pečovat o tělesné, duchovní, citové potřeby lidí. K tomu si nás Bůh chce použít. K tomu nás povolává. Třeba my to tady děláme ve sboru. Máme tu různé služebnosti. Služba Royal Rangers, maminek s dětma, na Valtické, mládež, evangelizační akce, máme to. A jestliže ta nebude přítomnost Ducha Svatého, tak to bude jenom nějaké snažení o nějakou aktivitu. A spoustu, ve světě je spoustu aktivit. Lidi mají různé kroužky, taneční zábavy a přitahuje to možná víc než my. A na nás to musí být vidět. Duch Svatý, Boží láska, to lidi přitahuje. A pro mnoho lidí to možná bude poprvní, když uslyší ty Boží pravdy, když zjistí, že se jich to může týkat, že můžou žít jinak, že to funguje. Naučí se, jak používat Boží slovo ve svém životě. A my máme být ty učedníci, kteří jim to budou předávat. Máme být živou ukázkou. A to je nejlepší, být svědectvím, živou ukázkou. Ve svém životě, ve své rodině.
A nebo Duch Svatý používá naše potíže, problémy, starosti. My někdy jsme z toho zdeptaní, dojde nemoc nebo něco. Proč se mně to děje? Ale možná nechápeme, že Bůh si chce tvoji nemoc použít tomu, aby on byl oslaven, aby lidé se dozvěděli evangelium. To není proto, že by nás chtěl trápit, ale proto, že každého z nás si máme takovou nebo makovou nemoc, takovou nebo starost. My nemusíme být z toho zdrcení, zválcovaní. Je, teď mě bolí koleno nebo cokoliv. Potopa světa. Ne, ne, ne. Bože, bolí to, samozřejmě, že to bolí, že je to nepříjemné. Ale použij si moji nemoc k tomu, abych mohl lidem svědčit. K tomu nás chce Bůh použít. Protože Boží slovo je mocné, živé, ostřejší než dvouseční meč, proniká na rozhraní ducha a duše až do morku kosti. A temu si nás chce Bůh použít, temu nás povolal, aby jsme šli, aby jsme to lidem říkali, aby jsme to předávali. Nechme se používat, modleme se za to. Motor Royal Rangers je vždy připraven. My máme být vždy připraveni vydat svědectví. Jestliže ho neznáme sami, neumíme ho používat, tak jak budeme potom připraveni? Ale my potřebujeme znát své svědectví. Umět ho použít v těch každodenních situacích. A nebát se svědčit o Bohu. A věřím, že když se budeme modlit, když za tím budeme stát, to přinese úrodu. To přinese úrodu, když budeme trpěliví, když opravdu budeme na to očekávat. A mnoho křesťanů má s nevěřícími málo vztahů. Hodně málo vztahů. Jak už jsem říkal, my se nemáme oddělit od lidí, ale od hříchu. A když křesťané začnou mít společenství s dalšími křesťany, brzy zjistí, že ty lidi ze světa, že si od nich daleko. Nemají s nima žádný vztah a tím nechci říct vůbec, že bychom se neměli navštěvovat. Naopak, já vás vybízím k tomu, abyste se navštěvovali. Abyste byli ti, kteří se spolu modlí, tráví spolu ten čas. To máme dělat. Naše vztahy musí být uvnitř dobré. Musí být zdravé. Musí být plné lásky, aby to ty lidi, kteří sem přijdou, viděli na nás. A tak budeme zachovávat jednotu ducha, spojení s vaskem pokoji. Tím, že se budeme navštěvovat, podporovat, pomáhat si, když vidíte, že někdo potřebuje pomoc, tak to udělejte. Mě teď v týdnu tady navštívila jedna známá a nevěděla si rady. Já jsem se šel na ten její problém podívat dom a ona se to byla úplně mimo. A bylo tak jednoduché zvednout telefon, zavolat do firmy a požádat, aby přišli, aby jí v tom pomohli. Ona chtěla vyměnit okna a dveře a vůbec jak kdyby nebyla schopná do té firmy zajet nebo zavolat. V tom textu je slovo usilovně. Pavel říká usilovně. A to zní tak usilovně, tak silně, tak jako zvláštně. Ale v řeckém originále je to slovo ještě silnější. Stíhejte, běžte co nejrychleji. Snažte se co nejvíc, abyste zachovali jednotu ducha s vaskem pokoje. Stíhejte, snažte se co nejvíce zachovat ten svazek jednoty ducha. A ta pokora, tichost a trpělivost jsou základní stavebními kameny, které pomáhají vytvořit tu jednotu mezi křesťany. A pomocí těchto tří kvalit, či postojů Pavel pak říká, jakým způsobem mají být uskutečňováni nebo aplikovány v životě. Usilujte se zachovávat jednotu ducha ve svazku pokoje. To slovní spojení jednota ducha je pro církev klíčová záležitost. A víte proč? Protože Kristus, nejenom, že on je v jednotě se svým Otcem a s Duchem Svatým, ale také skrze Krista spojil Židy i pohany v jednotu. V jedno. Už není mezi námi žádný rozdíl. Není rozdíl mezi pohanem, Židem a Řekem. On nás spojuje v jedno. Je to Kristus. Není to člověk. Je to Bůh.
nás vybízí, abychom zachovávali jednotu Ducha Svatého. Zachovávejme ji. Jednejme podle toho. A ta jednota už existuje. Ta jednota existuje. To není žádný nový vynález, že bychom si to my vymysleli. A tu zajistil Kristus svoji obětí. Efeským 2.11. Pamatujte proto vy, kteří jste svým původem pohané a který ti, kdo jsou obřezováni na těle a lidskou rukou, říkají neobřezánci, že jste v té době opravdu byli bez Krista, odloučení od společenství Izraele, bez účasti na smlouvách Božího zaslíbení, bez naděje, bez Boha na světě. Ale v Kristu Ježíši jste se nyní, vy kdysi vzdálení, stali blízkými pro Kristovu prolitou krev. V něm je náš mír. On dvojí spojil v jedno, když zbořil zeď, která rozděluje a působí svár, svou obětí odstranil zákon, ustanovení a předpisů, aby z těch dvou, z Žida i pohana, stvořil jednoho nového člověka. Tak nastolil mír. Oba dva usmířil s Bohem v jedném těle. Na kříži usmrtil jejich nepřátelství. Přišel a zvěstoval mír. Mír vám, kteří jste dalecí, i těm, kteří jsou blízcí. A tak v něm smíme obojí, Židé i pohané v jednotě ducha, stanout před Otcem. To ukazuje na Boží moudrost a svrchovanost a Boží lásku. Bůh chce, aby nebeským vládám a mocnostem bylo nyní skrze církev dáno poznat jeho mnohotvárnou moudrost podle odvěkého učení, píše apoštol Pavel, které naplnil v Kristu Ježíši našem Pánu. To naplnění je opravdu v Kristu. A sám Ježíš se za to modlil v Janově evangelium, 17. kapitole, od 17. verše. Po světě pravdou, tvoje slovo je pravda. Jako ty jsi mne poslal do světa, tak i já jsem je poslal do světa. Sám sebe za ně posvěcuji, aby oni byli v pravdě posvěcení. Neprosím však jen za ně, ale i za ty, kteří skrze jejich slovo ve mne uvěří, aby všichni byli jedno jako ty, Otče, ve mně a já v tobě. Aby oni byli v nás, aby tak svět uvěřil, že jsi mě poslal. Slávu, kterou jsi mi dal, dal jsem jim, aby byli jedno, jako my jsme jedno já v nich a ty ve mně. Aby byli uvedeni v dokonalost jednoty, aby svět poznal, že ty jsi mě poslal a zamiloval jsi mne, tak zamiloval jsi je tak jako mne. To, za co se Ježíš zde modlí, je opravdu jednota. Jednota přebývání Kristu a na lásce v Kristu, na oddělení od světa hříchu. Za to se Ježíš modlí. Dal si mi je. A náš úkol je tady toto dělat. Předávat to dál. On mluví o posvěcení na pravdě, přijímání Božího slova a na víře v něj. Na poslušnosti Božímu slovu. A na touze přinášet spásu hynoucím. To je náš úkol. A jestliže chybí některá z těchto složek, tak nemůže být pravá jednota zachována. Nemůže ta pravá jednota existovat vůbec. Pane Ježíš se nemodlí, aby se stali jedním, ale aby byli jedno tělo. Je to jednota založená na obecném vztahu učení k Otci, k Synu a Duchu Svatému. A že všichni mají základní postoj vůči světu, taky k Božímu slovu, k měřítkům spravedlnosti, k hynoucím. Řecké slovo zachovat znamená také udržet jednotu, stát na stráži od začátku až do konce. To je náš úkol. Zachovat, stát na stráži, nespat. Pane Ježíš, když byl v Getsemanské zahradě a vedl tam ten zápas a říká jim, modlete se mnou. A učedníci hned spali. Nejsme i my někdy unavení. Nespíme někdy místo toho, aby jsme vedli ten zápas. Aby jsme stáli na stráži. Protože únava přichází. A naší křesťanskou povinností je na jednotě aktivně pracovat. A ta jednota nepřichází bez práce, jenom tak sama od sebe, jako
Ona je to práce. To nepřijde tak náhodile, bez námahy. Na to musíme pracovat, to musíme budovat. A to zahrnuje soustředěnost. Opravdu velkou bdělost a pečlivost. Ale zároveň také opatrnost a mnohý stísněnost. Ale taky stejný soucit, jaký měl Ježíš. My jsme zadarmo dostali. Zadarmo taky dejme. Stojíme na stráži. Je to práce, ale hlavně povolání, do kterého nás Bůh povolal. On nás nepovolal proto, aby jsme si to tu odbili 90, 100 let, 80, 60, jak mu Bůh udělil, ale aby jsme na tom pracovali, na té vinici. A apoštol Pavel strávil hodně času s efeskými. A byl to silný sbor. A stejně jim dává jako to první a nejdůležitější, buďte takto spojeni Duchem Svatým v jednotě. On s nima byl víc jak 2 roky ve Efezu. Byl mezi nimi, vyučoval jich. A stejně jim toto nařizuje. To platí pro nás. A Pavel v těch dalších verších posilňuje ten důraz na jednotu významem. Jenom jedno tělo, jedna církev. Jenom jeden Duch Svatý. K jedné naději jsme byli povoláni. Jenom jeden Pán, jedna víra. Jeden křest, jeden Bůh a Otec všech, který nade všemi působí a je ve všech. A to je přesně to, co potřebujeme. Abychom odráželi povahu Pána. Není jiný Duch Svatý, není jiný křest. V Boží trojici neexistuje žádný rozkol, hádky, nedorozumění, pýcha. To tam neexistuje. Oni jsou jedno v lásce. Žádné furianství, žádné podvody, žádné sebeobohacování. Nic takového tam není. Proto to nedělejme ani my. Nesmíme dělat to, co nám se líbí, ale to, co vidíme dělat Pána Ježíše. Protože on sám, Ježíš jim řekl, amen, amen, pravím vám, syn nemůže sám od sebe činit nic, než to, co činí otec. Co činí otec, stejně činí i jeho syn. A to máme dělat my? A to, co náš národ potřebuje vidět, že tu existuje společenství lidí, kteří milují Ježíše Krista, kteří milují sebe navzájem, milují lidi ve světě, kteří to prokazují, žijí a následují Krista, kteří vytváří příjemné prostředí. My tu máme kavárnu, máme tu celou budovu, budovali jsme, pracovali jsme na ní, nadřeli jsme se na ní. A i to vytváří jednotu, když jsme spolu, když spolu pracujeme, když se k sobě nějak chováme, navštěvujeme se. I to k tomu přispívá. Dělejme to, co vidíme dělat naše otce. V lásce, v pokoji, v radosti. A je to nepřítel, který naopak přichází s rozdělením. A tomu vyhovuje, když nejsme v jednotě, když nejsme sjednotěni, když jsou mezi námi spory, hádky, rozkoly, rozbroje, nedorozumění, když se hádáme, pomlouváme, lžeme, tomu přesně vyhovuje. To on chce. My jsme s tím potom zdrcení, nevíme kudy kam. Je to jeho taktika. Protože když zůstaneš sám, tak budeš řešit jenom sám sebe. A mnozí lidi tak zůstali sami a řeší jenom sami sebe. Nechali se oklamat. Nalhat, že nepotřebují církev. Což pak jde oddělit hlavu od těla? Když chirurg oddělí prst od těla, tak co se s tím prstem stane? Žije dál ten prst? Zemře. Ten prst zemře. On je funkční jenom, když je při těle. A taky my budeme fungovat jenom, když jsme při těle. To je velký klám, že můžeme být sami, věřící někde o samotě, to je velký omyl. Nenechme se oklamat nepřítelem. Ježíš co o něm prohlásil? On byl vrah od počátku, nestal v pravdě, poněvadž něm pravda není. A když mluví, nemůže jinak než lhát, protože je lhář a otec lží. Satan je lhář.
překrucuje pravdu. A mnozí věří té překroucené pravdě. Přichází různé učení. Wow, to je bombastické, jdu za tým. Nespěchejte. Nespěchejte. Držte se vždycky pravdy. A to je Boží slovo. To je Bůh. Svět se rozpadá a my máme budovat. To, co je rozpadlé, to, co je pobořené, tak když jak byly pobořené hradby Jeruzaléma, my máme jít a budovat. Když Ezdráš, Nehemjáš budovali ty hradby a vybudovali to pod Boží přítomností, v jeho jménu šli a udělali to, stavěli. Potom postavili to lešení, kázali tam Boží slovo. A lid byl znovu sjednocen, protože se pustili do té stavby, protože tam chtěli pracovat a dělali to na Boží slávu. Máme povolání a závazek k tomu a zodpovědnost budovat jeden druhého, pomáhat druhým lidem. To je náš úkol. Pomáhat každému nalézt třeba službu, místo v Kristovo těle. Kde, kdo, co má dělat. Potřebujeme pracovat na té komunikaci, protože mnohdy to vázne na komunikaci. Známe to z manželství, když špatně komunikujeme, jsou jenom problémy. Znám to dobře. Potřebujeme se učit komunikovat. Potřebujeme si pomáhat a opravdu dělat ty věci na Boží slávu. Když jsme propojeni navzájem v lásce, máme možnost sloužit druhým opravdovou nezištnou láskou. A je to úžasné, co to potom s námi udělá a s okolím, protože lidi to bude přitahovat. Duch svatý, Boží láska jich bude přitahovat, když to na nás vidí. A jednota ducha je vzácná v té rozmanitosti. Každý z nás je jiný, každý z nás má nějakou jinou hřivnu a každý z nás do toho přispívá, do toho těla. A nemůžeme říct, já tě nepotřebuju, ty jsi takový, s tebou já nebudu komunikovat, protože ty máš takový problém, to je hloupost. Naopak, my se potřebujeme snášet i v těch nepříjemných věcech. A jak už jsem řekl, není to jednoduché. Nezapomeňme, že Ježíš je hlavou a my jsme jednotlivé části jeho těla. Tak budujme a vytvářejme tak v jednotě Ducha Svatého přitažlivé prostředí pro druhé. Nezapomeňme, že Kristus je naplnění všech, kteří přicházejí v něm. A ty, kteří nepřišli, stále ještě postrádá. A náš úkol je přivádět jich. Tak přeju každému z nás, aby jsme vytvářeli to příjemné prostředí. Aby jsme se na tom spolu podíleli. Aby jsme mohli říkat, že už není rozdílu, jestli je někdo takový nebo makový. Nedělá Pán Ježíš mezi námi rozdíly. Jsou to Romové, jsou to Židé, Řekové, Arabové, nedělá mezi námi rozdíly. Ty rozdíly děláme my. Odstraňme ty bariéry. Nepřemýšlejme tak. Ale mějme jeden druhého za přednější. Není to jednoduché. Učme se to. Bůh, ať nám v tom žehná.